Jsem zpět a se mnou i Síla a vítejte u další epizody a v dnešní epizodě se koukneme na server. Osobně si myslím, že je to jeden z těch lepších serverů. Nacházíme se na spawnu, myslím si, že ho mají pěkný a můžeme si ukázat, co tento server nabízí a že toho je hodně. Jako první si můžeme ukázat minigames. Jak vidíte, tak tady mají docela hodně miniher, survival, blední, bosové, Nova Arena, Ski Wars, Paintball. Mají jich tady docela hodně. Tak se jdeme kouknout dál. A koukneme se do obchodu. Jak vidíte, tak tady mají květinky. Je to tady docela pěkné. A jsme tu. Tady mají jídlo, dort, rybu, nějaký maso, jabko, nějaký chleba. A tak dále, a tak dále. Tady mají bloky, jak si můžete všimnout, mají tady docela různý. Tady mají dekorace. Tady mají transport. Je to docela pěkný. Tady je redstone. Tady mají lektvary. Materiály. Tady mají dokonce nějaký kinosal, koukneme se. No, vypadá to trochu jako kino. A to snad bylo všechno, co tady mají. Jsme zpátky na spawnu a koukneme se na survival. A jsme na survival, tady si můžeme přečíst. Ničení přírody a cizího majetku se trestá, no pozor na to. Vítejte na survivalu. Problémy hlašte našemu A týmu. OK. Tady je bez ničeho. Zajímavé. No, tak to je klasický survival, takže tady toho moc není. Tak jdeme zpátky. A koukneme se do kreativu. A tady máme zase nějaké cedulky. Cena pozemku je zajímavý. A tady už vidíme nějaké budovy. Kreativitu. Tady nějaký rozestavený dům. Tady vidíme nějakou zahrádku, nějaký dům. Vypadá to zajímavě.
tu zajímavou stavbu. Bobík. No tak tady vidíme Bobíka. A to už asi bylo všechno, co jsme si tady mohli ukázat. Rozhodně ještě z tohoto serveru budu natáčet další videa. Adresu na server vám dám do popisku a rozhodně zajděte. Rozhodně neuděláte chybu. Pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr a můžete i komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo. A u dalšího videjka zatím čau.